tímto bychom vám chtěli popřát šťastný a veselý 2014. Nejlepší bohatýho rok. Ježíška. Hodně zdraví hlavně. Dneska je 24.12. Je poměrně teplo na to, že ještě druhý den. Svítí sluníčko, hele. Je to krásný. Teplota, kolik? 5 stupňů nad nulou, teplota vody. Nechrání zase. 25 stupňů. Počkat. Ve 100 stupňů? Já? Jebe? Kelvina. Jako docela už necítím nohy, Máme nohy, kde jsou do píče. ale jako Bude to hezká koupačka. budeš socha. Bež, jsi gauč, no. Dovolíme si kachnout na stůl. Jo, jdem na to. Pojď, chceš dělat? Šťastný, veselý, nebylo! Do píči! Člověk to dá Do píči. Vůbec vám není zima? Pojď do závěru. Bylo jak svině. Oh. Bylo to fajn, ne? Zápal plic je nejlepší věc. Ty debila. Jako, dobrý gauč. Jako je mi teplo. Já vím. Ale dá se to. Jde to. Ale nic jsem neplavo, ty jak jsem tam skočil jako. Tak tímto jsme vám chtěli popřát ještě jednou šťastný nový rok. Buď jsme zima, vůbec se neklepu. Mějte se pěkně fanfáry, a ne? hlavně se otužujte. Ať Jo, hlavně musíte být zdraví děti. bude tuhá zima. A kupte si pejska, bobika. Guláš.